Zápas bude hodně brankář, Zubru, Lukáš Kýmeř, Lukáši, gratulujem k vítězství, jak hodnotíte dnešní zápas? Tak hodně ubojovaný dneska, měli jsme zase spoustu šancí a museli jsme dneska vyhrát prostě na ty dva góly. No. Dlouho to vypadalo, vlastně bylo to 2-0, potom 2-1, dramatický závěr, jak vám bylo těžko v tom závěru, když ještě prostě hrál 6-4? No bylo, no. My jsme si to zbytečně zkomplikovali těma faulama. Myslím si, že kdybychom dostali ten gól na 2-1, jsme to v klidu dohráli. Takhle bohužel to byly nervy, ale naštěstí je to tam. Ujímáte se vedení 2-1 v sérii, navíc zítra můžete doma před domácíma fanouškama ukončit sérii, abyste se už nemuseli vrátit do Prostějova, tak určitě uděláte pro to maximum, aby ta série tady zítra skončila. Samozřejmě, tak hlavně fanoušci dneska byli úplně úžasní, ta atmosféra byla opravdu neskutečná a kdybychom to zítra dokázali postoupit, tak ten stadion snad spadne. Navíc vy jste se vlastně během té sezóny jste toho moc neodchytil, teďka v playoff jste dostal důvěru, jak moc to pro vás znamená, nebo že teďka chytáte vlastně v tom playoff kor proti Prostějovu doma? Tak já se cítím dobře, prostě trenéři mě vidí na tréninku, tak prostě mi tu šanci dali a že to teď tady vyšlo dneska, tak jsem jedině rád. Ty zápasy jsou teďka v rychlém sledu, jestli byste mohli přiblížit, jak probíhá třeba teďka po zápasové, tím, že máte zítra zápas, co všechno se v té kabině děje a jak vlastně budete na zítřek, abyste byli co nejdřív na chystaní? No tak samozřejmě, že jsme si oslavili výhru a teď vlastně se musíme dát dohromady zase ty malé zranění, co tam jsou. Nějakou regenerací proběhnout, vyklusat, já nevím, protáhnout svaly pořádně, aby jsme zítra byli čerství. No. Lukáši, jak se daří.